Hun er New York. New York. New York. New York. New York. Uchi. Sejně hezky, to je hodná. A pacinky budeme dávat, no počkej, až to vyndám. Počkej. A pacinku hezky dej, počkej. Tak, pacinku, dej pacinku, honem, dej pacinku, honem. Honem pacinku. Je to dobrý, je to dobrý, jo. No umí, ano, umí tu patičko dát.